Čau lidi, vítám vás u dalšího videa po dlouhé době a dneska jsem tady s mým kamarádem Marcelem. Čau! A dneska budeme natáčet Češi versus Romové. Tímto videem nechceme urazit někoho, kdo je třeba Rom nebo Čech. Toto video slouží jenom pro pobavení a můžeme už začít, ne? Tak jdeme na to! Už se to nestane, jo? Promiň. Hej! Ještě jednou, tak ti jednu pálím, že se posereš. Kdo pije kolu, zaplatí za dnes se a neodejdem spolu. Nejde. No ahoj synku, jasně že dám, tady máš. A kup si něco, jo? Kup si. Děkuju. Jo, ahoj. Táto, táto. No, souka. Já chci love. Mámo, běž a vypadí. Ježiši, to je málo, chci dáš rádu, ne? Moreči. Já chci 5 000. No to určitě, zmizí, okamžitě. Dámy, dneska si pak super vyhrajeme, placně. No, to je super. Vidíš ty bicáky? Jo, jo vidím. A vidíš ty tricáky? Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr a koment. A čau! Čau!